věci a zmrznul jsem tady v ledovci. Eci, co zmrznul v ledovci. Eci, sněžný muž, kdo se ještě tady děláš? Já jsem Marion Johnson a chystám se na start stovky na olympiádě. Marion Johnson, a jak se souvisíš s Eci tady? No, Eci je mimozemšťan. Eci je mimozemšťan, ok, v pohodě. Eci je sněžný muž, kdo se ještě, co tady děláš? Já jsem červená karpunka, můžu s kočíčkem za bombou. Vy jste chlastali, ne? Kdo se ještě tady dělá? Homer Simpson a zdrhám počkoli. Jardo, kdo se ještě tady dělá? Já jsem Černý lehký ochomůrka.